Dne 16. února 2024 uveřejnil na svém facebookovém profilu Pavel Šik článek s názvem Mr. Bean měl pravdu a Toyota také. Text Dagena Flanagana, hlavního politického poradce Výboru pro konstruktivní zítřek v USA. Výbor pro konstruktivní zítřek CF Act je nezisková organizace se sídlem v Texasu, USA, která byla založena v roce 1985 a prosazuje volnotržní řešení problému životního prostředí. Podle svého programového prohlášení se CF Act rovněž snaží chránit práva soukromého vlastnictví, prosazovat hospodářskou politiku, která snižuje znečištění a chrání volně žijící živočichy, a poskytovat alternativní hlas v otázkách životního prostředí a rozvoje. Mně osobně vývoj u elektromobility a spalovacích motorů trochu ve zmenšeném připomíná hurá akci Evropské komise Zákaz klasických žárovek v roce 2012. V důsledku tohoto zákazu se masivně začaly vyrábět a dovážet takové ty spirálovité úsporné žárovky, které obsahovaly jedovatou rtuť kvůli chemické reakci. Problém nastal, když se rozbily a také patřily k nebezpečnému odpadu. Když se po letech dovyvinula a prosadila technologie žárovky na bázi LEDky, tedy LED, mnozí odborníci litovali přílišného politického aktivismu a tlaku, který způsobil, že se ty rtuťové jako slepá ulička prostě nepřeskočily. Když loni v červnu napsal Rowan Atkinson pro své fanoušky pan Bean v deníku The Guardian, že existují rozumné ekologické důvody, proč je lepší nechat si své staré benzínové auto, než si koupit elektromobil, byl označen za ekologického zrádce. Atkinson tehdy dodal: uvědomme si, že je třeba prozkoumat širší škálu možností, pokud chceme řádně řešit velmi vážné ekologické problémy, které naše používání automobilů způsobilo. Mezi ně podle něj patří vodíkové palivové články a syntetická paliva, která by prodloužila životnost starších vozidel ještě dlouho poté, co vlády požadují jejich vyřazení. Atkinson, který má bakalářský titul v oboru elektrotechniky a elektroniky a magisterský titul v oboru řídících systémů, vyzval Brity, aby se podívali na věc z většího nadhledu a zahrnuli do ní i emise skleníkových plynů při výrobě elektromobilů a zhodnotili celý životní cyklus motorových vozidel. Atkinson se opírá o zdravý rozum a upozorňuje, že tak brzké prosazování elektromobilů, které mají zásadní nedostatky, povede k milionům přetížených elektromobilů s rychle zastarávajícími bateriemi. Technologický vývoj v oblasti vodíku a syntetických paliv, které mohou pohánět stávající spalovací motory, se může ukázat jako lepší dlouhodobé řešení. Tak by majitelé 1,5 miliardy vozidel se spalovacím motorem na světě mohli i nadále užívat své automobily. Za to, že se podělil o své postřehy, byl Atkinson okamžitě sfackován rýpavými novináři a v uvozovkách experty na elektromobily. Simon Evans, zástupce šéfredaktora časopisu Carbon Brief, Atkinsona udeřil za to, že se nedrží v uvozovkách důkazů časopisu Carbon Brief, který před lety uvedl, že elektromobily snižují v uvozovkách emise ohřívající planetu o 2/3 na základě životního cyklu a označil elektromobily za nezbytnou součást řešení klimatické nouze. Jak se opovažuje, Michael Curran v deníku Washington Post vykreslil Atkinsona jako obrazoborce, který lpí na svém benzínovém autě, vodík a syntetická paliva označil za drahé a nepraktické a vozidla se spalovacím motorem za hobby. Curran tvrdí,
že nutit každé auto spalovat vodík není dobrý nápad, ale naznačil, že nutit každého řidiče, aby si koupil elektromobil, je velmi dobrý nápad. O 8 měsíců později však kritici, kteří doufali, že z Atkinsona udělají příklad troglodita, zpívali jinou písničku, a to v souvislosti s propadem britského trhu s elektromobily. Pan Bean byl ve sněmovně lordů odsouzen Zelenou aliancí jako částečně vinný za poškozování veřejného mínění o elektromobilech a jako nebezpečný nepřítel britské snahy o dosažení čisté nuly. Deník Guardian, který Atkinsonův článek vydal, byl nepřímo obviněn z nedodržení vysokých redakčních standardů týkajících se přechodu na net zero. Nebyly kritizovány přemrštěné náklady na pojištění elektromobilů, jejich tendence vzplanout a hořet několik dní, ani vysoké náklady a dlouhé čekací doby na náhradní díly a opravy, ani dlouhé čekání u dobíjecích stanic, kde je třeba se připojit a počkat, až se nabije, alespoň na dojezd do dalšího cíle. Nebylo zmíněno, že lidem vadí obohacování Číny, zatímco jejich vlastní automobilky čelí bankrotu. Ne na pranýři byl ten, který veřejně spochybnil spěch s elektrifikací. Na druhém konci světa se Toyota, která v uvozovkách zaostávala za svými hlavními konkurenty v opouštění svých vozových parků s vozidly, tedy se spalovacím motorem, ve prospěch výrobních linek s výhradně elektrickým pohonem, veze na nečekaném přílivu prodejů hybridních vozidel na cestě k vykázání předpokládaného čistého zisku ve výši více než 30 miliard dolarů. Zatímco Ford ztratil 4,7 miliardy dolarů při snaze vytvořit trh s elektrickými vozidly, čímž jeho čistý zisk klesl na pouhých 4,2 miliardy dolarů. Toyota se nyní zdá být v lepší finanční kondici než její američtí a evropští konkurenti. Před více než rokem tehdejší generální ředitel Toyoty Akio Toyoda varoval, že přechod na elektrická vozidla bude trvat déle, než si média myslí. Ford, GM, Stellantis a řada dalších automobilek po celém světě si s politickými a finančními giganty pěkně spolutancovali. Zatímco vedení Toyoty upustilo od retoriky, podívalo se na čísla a zvolilo rozumný přístup k vyvíjejícímu se světovému automobilovému trhu. Společnost sice v roce 2023 prodala v USA 15 000 čistě elektrických vozů, ale také na 40 000 plug-in hybridů a více než 600 000 hybridů bez možnosti dobíjení z celkových prodejů v USA ve výši 2 248 477 vozů, což představuje 6% nárůst oproti roku 2022. Ford nesplnil svůj cíl vyrábět 300 000 elektromobilů ročně do roku 2023 a revidoval svou dřívější prognózu 2 milionů elektromobilů do roku 2026. A co hůř, Ford nyní očekává, že v roce 2024 na elektroautech prodělá až 5,5 miliardy dolarů. V Evropě Volvo právě oznámilo, že stahuje podporu pro svůj hlavní elektromobil Polestar a doufá, že prodá svůj 48% podíl pravděpodobně čínskému kupci. Jen o několik dní dříve společnost Polestar zrušila 450 pracovních míst, což je přibližně 15% jejich zaměstnanců. V Německu, největším evropském automobilovém trhu, se očekává, že prodej elektromobilů v roce 2024 poklesne a například Renault právě zrušil plány na vyčlenění svých elektromobilů Ampere, což zdůvodnil nedostatkem zájmu investorů a zpomalením prodeje. Prodej elektromobilů ve Spojeném království se v roce 2023 také zastavil. Ceny ojetých elektromobilů prudce klesly.
což vyvolává otázky ohledně jejich zůstatkové hodnoty. Dokonce i pro elektromobilitu přátelské Švýcarsko přiznává, že k plné elektrifikaci vozového parku bude zapotřebí nejméně 20 let. Sice elektromobily a hybridy dnes tvoří přibližně 30% švýcarských prodejů nových automobilů, tyto vozy ale tvoří méně než 4% celkového národního vozového parku. Ropné a plynárenské společnosti se o tom také dozvídají. Společnost BP byla investory vyzvána, aby snížila své investice do obnovitelných zdrojů a vrátila se k ropě a plynu. Hlavní důvod? Investice do ropy a zemního plynu v posledních letech vzrostly, zatímco investice do obnovitelných zdrojů energie poklesly. Společnost Bluebell Capital Partners tvrdí, že díky závazku BP k obnovitelným zdrojům je cena jejich akcí ve srovnání s ExxonMobilem a Chevronem podhodnocena o 50%. Požadavek prezidenta Bidena, aby Spojené státy splnily jeho mandát v oblasti elektromobilů, dostal velkou ránu, když autopůjčovna Hertz, dosud největší provozovatel flotil elektromobilů v zemi, oznámila, že prodává všech 20 000 svých elektromobilů a další už nekoupí. Společnost se odvolávala na vysoké náklady na opravy a slabou poptávku po pronájmech elektromobilů. Karl Bauer ze serveru iccars.com poznamenal, že běžní spotřebitelé již váhají s koupí elektromobilu a uvedl, že dopad výprodeje elektromobilů Hertz na vnímání této technologie je velký. Fiktivní pan Bean je známý a uctívaný pro svá originální a často absurdní řešení problémů a naprostou neúctu k ostatním při jejich řešení, pro svou malichernost a občasnou zlomyslnost. Kdyby britský tisk zesměšnil pana Atkinsona za výkon podobný Beanovi, propagandisté klimatické nouze by se mu možná úspěšně vysmáli. Ale oni se nemohou smát. Skutečný pan Atkinson, stejně jako rozhodující činitelé Toyoty, zastává zdravá moudra typu nedávejte všechna vejce do jednoho košíku. Prodloužení životnosti stávajících vozidel, a to i při použití v současnosti drahých vodíkových nebo syntetických paliv, je pro životní prostředí mnohem lepší než jejich likvidace kvůli elektromobilům, které vyžadují naftu pro pohon nabíjecích stanic. Pokud se tvrdí, že baterie pro elektromobily budou brzy menší, levnější a silnější, tento den ještě nenastal. Stejně tak, jako je pravděpodobné, že výrazně klesne cena vodíku a syntetických paliv, která mohou pohánět stávající vozidla s vnitřním spalováním. A především, kdyby skutečně existovala klimatická nouze, diplomaté by rychleji ukončili vojenské konflikty a ukončili spěch Číny a Indie s výstavbou dalších a dalších uhelných elektráren, potřebných samozřejmě k nabíjení baterií elektroaut. Pan Bean a Toyota světu skutečně říkají, že vlády, které rozhodují o tom, co smí a nesmí jít na trh a s tím spojené obrovské dotace, které by v případě skutečné nouze byly zbytečné, jsou ve válce s moudrostí trhu, který se opírá o skutečné veřejné mínění o tom, co je pro spotřebitele nejlepší. Tolik celý článek, který je o zdravém rozumu, který ještě nezemřel.